Podívejte se, jak svůj malý Fiatek zdánlivě postavil na zadní. Není vyprodáno ani tentokrát. Octagon 290, kovy Mikýř. Tak šťastný, Ondru si pozval, protože chceš na příští Survivor. Já se samozřejmě přiznávám, ne, já jsem si tě pozval kvůli tomu, že se s Česmírem Strakatým betlujem v tom, kolikrát tě bude mít na rozhovor a on tě měl teďka po druhý, takže já jsem to musel topnout. Srovnat. Jo. Takže jsme 2-2. Je to tak. Tak dobrý. Tak... Česmíre, příští je na tobě zase. Tak samozřejmě, ale to už je placený. No jasně. To už je placená účast. No jasně, tak chápu. Jeden z vás musí vyhrát. Honorář bude. Máme tady segment, který se jmenuje Ondřej Novotný, 25 let, je komentátor televizní a dokáže komentovat skutečně všechno. Máme k tomu i znělku, která bude v editu. Máme tady varovný signál, je to opravdu nebezpečný kůň, od kterého dneska čekáme velké věci. Já nevím, kůň to rozhodně není, protože těch koňů tam má narváno 1200. Jesper už všechno připravuje. Podívejte se, jak svůj malý Fiatek zdánlivě postavil na zadní. Je ready, aby to... Ale tady je velký problém. Bohužel mu spadlo závaží, který se ho snaží stabilizovat právě, aby se mu nedělo to, že se vykloní takhle nahoru a je to defekt, který ho nutí odstoupit z tohoto závodu. Takže s tímto závodníkem se loučíme. Takže dámy a pánové, vítejte na přenosu Bradavice TV. Dneska vidíme Belgie versus Francie. Fanfarpál, vidíme tam dva odpálkovače. Vidíme, že... Já už si nepamatuju ty názvy těch míčů, Ježíši Kriste. Nimbus 2000 Nimbus 2000. A Zlatěnka samozřejmě. Ano, Zlatěnka tam lítá někde. Ale tady vidíme, že Potlouk byl vhozen na jednoho z obránců a dostává gól. Tým Belgie dostává gól od Istín. Oh, teď tam byl. Těžký faul. Řekl bych, že tam... Posunutá brána. Zmiozel teď jednoznačně zašprajcoval svůj Nimbus do půlek svého soupeře a to se samozřejmě nesmí, protože to je bolestivé. A tady je vidět, že tady byla otevřená tajemná komnata bolesti a zaražený Nimbus do zadní části protihráče. Kteří kdy poznali zaražený Nimbus, tak vidí, je skutečně nepříjemné zranění, které může znamenat i cokoliv, co je ekvivalent červené karty v tomto sportu. Un poco más, un poco más, un poco más. Muchas gracias. Te presentamos el Poco F5. No pierde el tiempo cargando. 67 vatios de carga turbo. 100% en 38 minutos. Es una belleza. Tiene una pantalla AMOLED de 6,67 con resolución FHD Plus más de respuesta rápida. Bajo consumo y colores nítidos. Tiene 2 GB de RAM. Y teniendo 12 GB de RAM y no teniendo 12 GB de RAM, son 24 GB de RAM. Gracias ICZC por su apoyo. Ale je vidět, líbí se mi to, že opravdu se potvrzuje to, že si komentoval dlouhodobě tyhle ty obskurní možná sporty až, ale že ti to mluví, jako dostal si své legendy. Tak už to můžeme nechat tím pádem. Ne, to je Extreme Ironing, vítejte zpět u přenosu. Extreme Ironing! Kde? Tak. Kde ten, tohle je skutečně nebezpečný sport, patří to pod kategorii extrémních sportů, je to právě kvůli tomu, že žehličky zapojené mít na surfboardu elektrické, tohle to není vůbec jednoduché. Obrácená 69, vlastně relativně nová... 96. To je, jak je to potom v manželství, 96 po 10 letech manželství, každý to známe. Tady to využili tyto závodníci, tak tohle to bylo naprosto skvělý, to si myslím, že si spravili záda. Jedna otázka, která mě hrozně dlouho zajímá a o který jsem přemýšlel a neznám na ní odpověď a myslím si, že ty bys mohl. Vážení zápasníků, prostě den před zápasem a to pracování s tou váhou, tak u toho vážení zápasníků, proč jsou nějaké argumenty pro to, proč se zápasníci nevážejí vyloženě jako v ten moment, co jdou do klece? No tak je to úzus nějaký z bojových sportů, že jo, z mnoha důvodů zavedený. A ještě jednou. Proč se neeliminuje tohleto, nějaká ta hra okolo skazování té váhy, tím, že opravdu budou váženy jako těsně předtím, než jdou prostě do toho zápasu? Je to v bojových sportech historicky vlastně jakoby úzus, ta váha, která se dělá v nějaký moment, tak aby, protože ono by to vlastně, když to vezmu od konce, co by se změnilo? Ty lidi by stejně se snažili vždycky dotlačit do nějaký kategorie.
Jo. No jasně. To znamená, přicházeli by na tu váhu těsně před tím zápasem v nějakým prostě jakoby stavu, který už ale reálně chtějí mít za sebou. To vážení, třeba ono se to málo jakoby ví, ale i v olympijském judo je to vážení jako pro ně strašně vyčerpávající věc. A skoro bych řekl, že oni tam ještě neumějí tak profesionálně si s tím hrát, častokrát. A navíc to dělají v průběhu toho turnaje furt. Oni váží vždycky, to je mimochodem ta věc v tom judu, že oni váží vždycky v ten den toho zápasu. Mm-hmm. Jo. U ostatních organizací se mluví o pravidla 8 nebo 10%, spíš se přiklání jako 8, já si myslím, že 10% by mohlo být OK. A to je, že v pátek navážíš a na zápas musíš jít maximálně plus 10%. Mm-hmm. Tohle je poměrně jednoduchý, stoupneš si na váhu, vidíš. A když si na ní stoupneš večer a máš víc než plus 10%, tak je tam vlastně sazebník. A ty platíš jako ty prachy, jako který platí nechceš ze svého platu, že? Chápu. Jo, a pak tam samozřejmě bude taky nějaký jako plus procento, kdy už tě třeba do toho zápasu nepustíme. No jenom představ si, vole, že ty rušíš těm lidem, že mi přijde kincel prostě 100 kilové, já mu řeknu, no tak to už je v prdeli, takže lidi děkujeme, čau, odejděte. Jo, tak to ten večer nechceš vlastně jako zažít. Já přemýšlím, jestli teďka probíhá ten velký switcherů ohledně komunikace nad Survivorem, protože já se tady bohužel veřejně přiznávám to, že nestíhám sledovat Survivora. Takže já tady oficiálně ohlašuju, že it's so much time, dámy a pánové. No, teď jsem tady já, protože já Survivor sleduju, Martin nikoliv. No hele, já bych se ještě vrátil k Octagon. Ne, protože... To je dobrý začátek, víte, baví o Survivoru. Ne, protože mně to přijde důležitý se vrátit k tomu zápasu, který nás čeká 25. Protože mně ten zápas přijde jako extrémně netradiční na poměry jako českýho MMA, nebo minimálně to, co já sleduju. No, souhlasím, ne, tak je to 5 let trvající věc, co se týká jejich sporu, a je to 20 let trvající věc, co se týká jejich kariéry, je to jejich život prostě, jako víš, že a ty... Pro toho Carlose i pro toho Patrika je to další zápas století, když to takhle řeknu. Je to zápas jejich života, protože jejich život bude vždycky nějakým způsobem rámován tímhletím zápasem. Což je strašně těžký říct v nějaký jiný činnosti, jako, jo? Nebo která je tak strašně na očích. A kdy tě zavřou prostě a jde o to, jestli ty rozmlátíš držku tomu druhému, anebo on tobě. A to je samozřejmě pro nás všechny zrušující. To je to, co nás jako z toho zvedá. Protože kamkoliv pak přijdou do té hospody, to je to, co já jsem říkal před zápasem století Attilovi a Carlosovi. Říkám, uvědomujete si, my jsme seděli v tom tváří v tvář, já jsem si to přichystal a úplně ten moment se zhmotnil v tu chvíli, kdy jim to říkám. Říkám, uvědomujete si, že od téhle chvíle, kdy vy přijdete do nějaké hospody, tak budete ten, co to vyhrál, anebo ten, co to prohrál. Protože se nám to podařilo dostat za všechny možné hranice a všichni o tom mluví. No, a tohle je jako v každém gymu ty přijdeš. A všude se o tom mluví. A no, jednak se o tom všude mluví. Teďka jsem potkal Dana Škvora a my s tím žijeme, víme všechno. A stejně jsme 20 minut se o tom bavili, prostě úplně jak dva malí kluci. Jo? No, takže až tak jako šílený to pro nás všechny. A jak to teda dopadne? A co myslíš ty? A je zdravý a není zdravý a tohle. A říkal takovýhle věci a tohle. Takže jako pro nás, kteří jsme uvnitř toho každý den a už mě bolí držka od toho, jako, a měl bych říct, kurva, už si od toho odpočinu. Tak to tak není. Protože to teprve všechny ten build-up jako začíná. Aha. Vážení bude šílená věc, doporučuji všem prostě podívat se na vážení, jak ráno, tak večer. To je den předem. To je 19. Přesně tak. A je to šílený, protože ty směřuješ všechno k jednomu momentu a vlastně je to celý tvůj život. Jo? Je to, samozřejmě, že pak to nějak odezní a tak dále, ale v tuhletu chvíli a v ten moment je to celý tvůj život a dost tě to bude prostě definovat. Jako člověka, který dal veškerý svoje dosavadní úsilí do jedné věci, což je stát se co možná nejlepším bojovníkem. No a já, když to porovnáš jako se zápasem století VQ Mola, zajímá mě, jak přijde to vážnější. Máte vážnější. No vážnější mi to přijde v tom momentu, že VQ Mola bylo o tom, že my jsme vystavili vlastně tu věc úplně fantasticky. Že to byl jako... To bylo to prasknutí bubliny, že do té doby jako jasně nějak je Vemola, VQ vlastně ne, to bylo na Slovensku téma, ale Češi vlastně nevěděli, kdo to je. No. Byť to byl šampion Bellatoru, ale my jsme to fantasticky, my jsme to rok promovali, neměli jsme tolik turnajů, měli jsme na to čas, dali jsme si záležet. A fakt já jsem měl pocit, že
posledních 14 dní předtím se nemluví, samozřejmě to bylo v mojí bublině, ale jako fakt mě s tím zastavil kde kdo a do dneška se na to vzpomíná, lidi vědí, kde ten den byli, že jo, jak se na to dívali a takovýhle věci. Já si pamatuju, kde jsem byl. No, jo, takže, ale je to pravda. Prozradíš to. jsem byl svatbě, na svatbě švagrový. Byl jsem nasranej, že tam musím být. Já jsem se dnes, tenkrát ještě nebyly jako tak mainstream neomezený data, takže já seděl u toho textového přepisu, ty vole, a no, jsem na to koukal a teďka si pamatuju ten moment, ještě švagr taky, že jo, to chtěl vědět. A já ty vole běžel takhle přes celý ten sál a zval jsem Aleši, Vek vyhrál! Jo, to jasně. Tam prostě všichni drsali. Pokud už má argumenty, proč by ti to dva neměl říct. Aleši, Vek vyhrál! Sorry, valíme to. Ne, tak to už bylo jako v pozdější části večera, tam všichni jako drsali, prostě už byli tak jako v náladě a já tam prostě zvu, že Vek vyhrál, jo, jako. Vítáme vás, ale já už trošku spěchám, takže... Já vám všem děkuju, co jste posílali donaty, co jste se koukali, ještě jednou můžete pozdravit tady Ondru a dobrou noc. Já děkuju taky. To je konec?